co? Kam jdete na školu? Já jdu na průmyslovku. Já se hlásím na zdrávku. Já jdu na obchodku. Co ty, Jany? Já furt nevím. Co? Nechcete, aby vaše dítě dopadlo takhle, ale chcete, aby vypadalo takhle. Nezoufejte, Gymnázium Postupická je tady pro vás. Tato skvělá škola může nabídnout skvělé zázemí. Novou tělocvičnu. Skvělou jídelnu s ještě lepšími jídly. Specializované učebny. A mnoho dalšího. Každý si umí vybrat školu, ale je někdo tu správnou.